Zdravotnická záchranná služba přijede za pacientem po celém Zlínském kraji do stanovených 20 minut. Dojezdová doba je počítána od okamžiku, kdy výjezdová služba převezme pokyn od operátora. Výhodou také je, že jsme pořídili z evropských prostředků v nedávné době dalších 13 výjezdových sanitek. To znamená, že jsme doplnili ten stav tak, že máme skutečně nejmodernější sanitky, které ne v České republice, ale v Evropě jsou vůbec k mání. Všechny obce ve Zlínském kraji jsou v současnosti v dosažitelné vzdálenosti. Po celém území je vybudována síť 16 výjezdových základen zdravotnické záchranné služby. Jsou v Buchlovicích, Bystřici, Karolince, kromě Říže, Vsetína, Zlína a Hradiště, tak ještě v Uherském Brodě, v Valašských Kloboukách a tak dále. Nadále například také v Rožnově pod Radhoštěm, ve Slavičíně a Suché Lozi, kde byla oblast dlouhodobě nepokrytá. Zákonem stanovenou dobu 20 minut potvrzuje také aktualizovaný plán pokrytí území Zlínského kraje výjezdovými základnami zdravotnické záchranné služby, který je aktualizovaný nejméně jednou za 2 roky. Návrh projednala také Bezpečnostní rada a kladně se vyjádřilo i Ministerstvo zdravotnictví.